Dobrý den, jmenuji se Tibor Valvoci, bydlím na Rozkyle. Mikrofon, prosím. Puse, neslyšíme. No. Když jsem se nastěhoval, to byl rok 88, čili jeden z prvních bydlící. Tady celý ten prostor, tam byla jenom stanice metra. To, co chcete zabudovat, tam byly zahrádky. Samozřejmě asi pronajímané, to já nevím. A první ideový plán, co by měl pan státní zaměstnanec uvědomit, byl, že ten prostor je málo, je krásný, málo využitý, ale rezervujeme je pro rekreační, sportovní aktivity. Jediná věc, která se realizovala, byla Kervingová hala v rámci této ideje. Očekával jsem zadavatele, že podívá se do historie, zjistí, jaké byly záměry v minulosti, jestli náhodou nejsou tak dobré nebo špatné. Já panu architektovi už svůj názor minule řekl, nebudu se opakovat, ale vám, zadavateli, tam na všem záleží. A pokud jste zadali toto a pan architekt splnil toto, tak máme toto. A nevěřím panu Bedekovi, že nedá se s tím nic dělat. Nevěřím, protože zadavatel zadává, zadavatel vyhodnotí, zadavatel zaplatí. A proti tomu nikdo nemůže nic. Pak je to neprávo, pak je to soudní proces. A za třetí, už minule jsem doporučil tento návrh, strčme do koše, jak všichni tady, nebo většina tady chce, a prosím, zadejte nový, a ať to zní na to původní, rekreační, sportovně, oddychový centrum zachováním výstupu metra a příjezdové stanice autobusu. Děkuji.